Lidi, okay. Co to je za dungeon? Ok, já vím, co to je. To je to samý... Oh! What? Anděle! De Valkyrie! Čau se, já jsem další videjka a dneska tady další videjko z lovců demonů, teď jsem Simon. A dneska budeme se koukat na nějaký určitý věci zase v Edru, protože jsem tady tak koukal, mám tady spoustu questů, takže dneska se na to určitě koukneme. A hned za náma můžete vidět, že máme teda nějaký to ambrosium, který teda Simon mi tady říkal, že se prej to dá jíst, i když teda já mu nevěřím. Ne? Ne, ale nevím, co se to dá jíst, já nevím, co to je. Mám pej, že jste jí dělal nějaký orečko jíst, říkal. Nevím, jako nevím, já nevím, jestli mám věřit nebo ne, ale prostě já nevím, hej. Ale dobrý, splnil jsem ten tím quest, což je pecka, takže jdeme to rovnou claimnout. Jo, počkej, já bych ti vlastně mohl asi dát tu questbooku a hlavně bych ti mohl asi resetovat questy, že? Ano, děkuji. No, sakra, tak dejte mi lidi chvilku, protože na to je potřeba jeden takový krásný příkaz a ten bez toho aniž bych ho našel, tak ho neudělám. Pecka, tak máme to hotový. Aha, proč se mi teď momentálně tady spouští nějaký questy, že mám hotový, kámo? Nevím, já jsem právě dva splnil a nevím proč. Já jenom doufám, že se to neresetlo i mě, kámo, protože teďko by to bylo. Ne, nemám to resetlý, tak mi to se. Tak ani mě se neresetlo, nevím, kašli na to. O divný je to. A to by to už funguje, ne? Nejde všetko, už teda se. No tak pecka, aspoň něco. Kámo, já koukám, že tady dokonce může mít nějaký Valkyrie armor, tak to bude pecka. Tak to bude teda pecka, ale pozri se, co ti teraz vyrobím. Když se pozrieš. Začínám bát, ty krása, co to tam budeš dělat. Počkej, potřebujeme od tebe jednu takovou srandu, co já mám? Co potřebuješ? Já mám, pojď. Jo. Sněhovou kulu. Nebude se, něco se nebude. Do you believe in magic? Já, co to a je? Teraz si to, zober si to a počuji ten zvuk. Aha, ty to musíš vyrobit, tak. OK. Já to připadím si splně aspoň quest. Mám quest, no aspoň, co to je nějaký altár? Co to no, je? No to potřebujeme teraz, jako, nespomínám si, ale myslím si, že to je něco jak pec. Já teď na to koukám, že teda potřebujete to taky claimnem dej takhle. Ale co teďko se nám odemknul? Nám se tady odemknul nějaký gravit ore, ten teda evidentně musíme asi najít. Z toho potom budeme moct dělat nějaký gravit armor, gravit fungus. Ajajaj. To bude ještě zajímavý. A můžeme dělat dart shooter, což je evidentně nějaká flusačka. Jo. OK. A pak je tady nějaký healing stone. To taky teda vůbec nevím, jak budeme dělat. To asi, jestli ho máme někde najít, nevím. A ještě nějaký inkubátor, koukám. Tak tady už například máme teraz... Počka, nemáme? Čo to trebu? Aha, už bude vyrobený každou chvíločku, len mi dajte. A pak nature stavku mám ještě udělat. Toto, já si těla zdržím video. Yeah, dáreček! Kamo! Já mám ty legendární, ty! A já chcem! A já chcem. Co máš? Taky? Oh, pecka, kao. Nice. Tak tohle to je velký luck, lidi. Bajte, my to teda točíme 23. Zítra je poslední den, kdy můžeme v podstatě tohle ty dárečky uplatnit. No takže asi tak. Tady jsme to zneužili ještě tuto situaci. Ano, počkej. Ne, ty tak. Já jsem si chtěl takhle hezky zatroubit, ale nevadí. OK, hele, uděláme teda ten, co to je, ten inkubátor. Počkej, máš to nějaké drevo? Nemám. Dobře, musíme jít hore. Jdeme nahoru, no. Lidi samozřejmě, ale ještě předtím, než půjdeme nahoru, pokud se obavili, klidně se hodit like, když bude 800 likeů, budeme spokojený. A k Simonovi si koukněte rychle na Instagram, protože hej! Simon taky bude spokojen. Ano, bude spokojen, ale mě se koukněte k němu na jeho server, hej. Děkuji. Dělali jsme teďko nedávno takový videjko z toho, takže určitě se ještě kouknu to. OK, hele, počkej, co tady máme, ještě teda, kde jsi mi hodil? Enter Perlu, ano, pojď hore. Tak počkej, jestli já se zabiju, tak to je tvůj problém, jo? Ne, to není můj problém. Počkej, a jak jsi se tam dostal? Počkej, prosím tě, ty se radšej portnu. Já se radši portnu, jako já si taky říkám, ještě já už to tady vidím, že za chviličku to nedopadne dobře. OK, dobrý den. Máme inkubátor. Máš inkubátor, pecka. Já jsem rychlý, vidíš, já prostě mi stačí chvilku času a máme inkubátor. Proto tě tady mám. A počkej, ale já ho, jo, už ho můžu claimnout, pecka. A mám z toho loot chestu. Takže, že bychom si ji otevřeli. No určitě budeme otvorit. Pojď bordel! Nebudeme dostávat, počkej, to si dostal nějaký vylepšený šíp. Want range upgrade. Aha, ok. To nepotřebujeme. Divný. To ok, co z toho dostaneme? Ježiši, ty jsi na tu rozletěl. Dobře, tak, máme tady nějaký sword, lidi. Že by? Zjistíme, white sword. 7 attack damage, no. Ne, že bych máme. Jako... Vedeli. Neříkal? Golden case. Ideme sa rozletieť, poď. Jo. To nie.
Počkej, cože? Zaber si to. Toto. Co to je? Ukaž to, sedlo nechci. Epic spoon? Máme vážně... Jako vážně? Lyžičku, ano. Vážně? Ano, hoď mi. Hej, vajco. Lyžičko mi, ale... Vem si vajco. Jaká... To je empty spawn egg? A hej, veď, ty jsme už mali viacej doma, myslím. Ty jo, hlavu, nepotrebujeme ne, Evil Pumpkin, nepotrebujeme Melonsy, nepotrebujeme Magic Toto, nepotrebujeme. Celkem jako většinu věcí z toho nepotřebujeme, no. A já mám zase bordel v inventáři, a zbudu komentáře, Vendali, uklid si! Presně tak, Vendali, pracuj rychlo. Asi tak, no. Ale okej, okay, co... To je jak rychle. Aha, já si říkám, co se sakra, co jsi tam našel. Pozri, kliknem, tak, na sekundu. No. Aha. No, tak to je dobré, hej. Dobře, co teda dál? My můžeme teda teď dělat nějakou nature stavku, nebo můžeme hledat gravit, nebo můžeme udělat ten healing stone, ten healing, anebo... a to je, ten healing si myslím, že najdeme věždě, tam, kde jsme se spawnili. Myslíš? Mám taky feeling z toho. Co to je za divný zvuk? Nebo myslíš jako, myslíš v tom dungeonu, nebo v čem? Hej, v tom dungeonu, presně. A tak do toho dungeonu bych právě šel asi příště, až já nevím, abych možná do něj šel. Pojďme se ještě, abych se ještě kouknul třeba jakože dál. Protože přece jenom tady ten ostrov je docela velký. Abo splnit gravit. Co robí ten dark shooter? Pojďme se ten dark shooter teda v tom případě. To je taková nová fusačka, jakože na nějaký ty, na nějaký šipky, že jo? Jasné, z toho třeba ale ember a ember se získává. Mám pocit, že z těch stromů, když si pozřeš některé ty stromy jsou taky golden. Zatím jsem teda asi neviděl. Tu. A tady, jo, to je ono. Ne, to je Skyroot Lock? Ne, já jich tu mám, pojď. Já jenom zkusím ten Skyroot vykopat, uvidíme, co z toho dostanu. Pomoc! Co je? Něco po mně jde. Pomoc, ne. Počkej, ono má to ovláda. Máme tady další dimenzi, jenom koukám. Pomoc! Ono ti to ovládá, kde seš? Tak toto je hnusnější na úze, ty je chodíš hnusno. A... Já nevím, jak to zrušit. Počkej, ty máš to jablko, kde je to jablko? Hledám, to není ono. A už na to, dobré. Dobré, a kde máš toho capka? Co to bylo? Tamten typeček. Já vůbec nikoho tady teda, abych se přiznal, no, nevidím. Pojď prvý, se zkusit. Jako vážně budeš tady jako napaden něčím? Ano, napravo. Aha, co to je? Počkej, ale ne, tam to je on, nalevo. Tohle? Ano. Dík, to je normálně nějaký pták? Jo, já už jsem fialovej, aha. A? Pecka. Tak jsme aspoň zabili. No a to je to hnusné vresně. Jo, ono to jaksi je takový fakt divný. No, je to taká hnusná nauze. Ale jako, ono mi to ubírá i to, armor. Aha. Myslím si, že mi to ubíralo trošičku armor. To není moc dobrý, ty kráso. Tak chvilku já přijdu o armor. No dobrý. Hele, já bych šel možná tím směrem, co jsem šel já předtím, protože... Jasné. Já jsem tam viděl nějaký věci, co tam byl třeba i nějaký, myslím, že i ten, jak to říct, nějaký dungeon tam, myslím, že byl menší. OK. Jakoby v podstatě, jestli víte lidi, my jsme v minulém díle, my jsme tam jakoby viděli obří dungeon, hned jak jsme se spavnuli, do toho bych právě šel až zítra, v příštím díle. Zítra ne, ale protože tam jakoby jsou vedle sebe dva, jak když vám dám ječko, tak v podstatě tady dole, vy to můžete vidět, tady máme ten velký dungeon a tady máme takový ještě menší, takže tam bych se asi kouknul příště, no. Tak jo. Počkej, já si vezmu králíka na sebe. Hele, už tady mám z toho dalšího cápka, jo, by the way. Vidím. Ježišmarja. Ne, on chce, abych spadnul, kámo. No to teda chce, aby si spadl. No na 100%. A tady... A spadne on, žebrak. Máme další stavbu. Myslíš si, že to je žebrak? Jo, ne, samozřejmě. Ale to je ta stavba, kterou jsme už našli raz. Jo, a já tady se zase hejbu, počkej chvilku, jenom já to... Já se tady zase hejbu. A, čo? Máš tam něco, nebo to vybouchlo jen tak? Já, je to já. Aha. Jo, já mám svoju. Kámo! Čo? Lítající mrak! Čo? Tam je lítající mrak a on po mně hází. Ale, ajoj. Kámo, vážně na nás teďko tady bude útočit lítající mrak. To si děláš ze mě ale krát. Tam je další lítající mrak. No a to jsou ale ty mobové, co ti hovorí, a taky hnusný, že co tuto můžu být. No, tak jako on není žádný hnusný, prostě jenom lítající mrak. No tak jakože, myslím, že oni, keď tě trafí, tak je to celkem také nepříjemné.
Jako, uvidíme, no, hej, ale my se k tomu mraku nejdřív musíme jakože dostat, to by mě se tím zajímalo, jak se k němu jako dostanem. Radši mi povedz, kde jsi viděl ten svůj dungeon? Prosím tě, kousek odsuť. Já se musím dostat. O, iron. O, pecka. Počkej, to bude, co to bude, lebo normální iron, to normální iron být nemůže. Myslíš, že něco bude? Něco to musí být 100%. Nějak tím směrem jsem ten dungeon viděl něco takového, nebo tamhle někde? Tak nebude tu nič, ale tu normální iron být nemůže, tak to možná je něco bugnuté. Kámo, tady je nějaká... Aha, a. Kámo, to je nějaká rostlina. Hej, hej, je dead. Jo? No, já mám zase na sobě ten poison. A to je skvělý, že on, a on ti to fakt ničí armor, kámo. Ajajaj. To je pěkně špatný, jakože to ještě jako ničí armor. To se mi moc jako nelíbí, protože za chvilku fakt přijde o všechno. To vyzerá všechno tak nevinně a přitom tě to zabije. No právě. No, tak to je to nepříjemné. Jak toho to ještě budu mít do háje. Dobrý. Už konec, okej. Už to zmizelo, díky bohu za to. Hele, počkej, tak jdu se kouknout sem. A pokud tady teda nic nenajdem, ani třeba ten Gravit Ore nebo něco takového, tak asi začneme teda dělat ty fusačky, protože je to velká škoda. A hlavně si myslím, že by tady měly být další ještě ty dungeony, jak jsme viděli minule, co jsem tak jako... Toto je čo? A ne, to je to. Víš co myslím, jak jsme tam měli takovýho toho cápka s tím na ty krumpáče. A hej. Tak by tady mělo být ještě něco podobného, protože ten cápek byl prej nejslabší. To byl nejslabší týpek, jen to, hej? Jo, protože to bylo, k němu jsme potřebovali nějaký bronzový klíč, nebo dostali jsme z něho bronzový klíč, ačko nevím. A já tam to láka. A oni tady jsou ještě silver a gold klíče. Aha, no jasně. Takže jako to tady na 100% jakože ještě něco bude horšího. Já bych se nejradši odportoval hen tam, ale já mám pocit, že hen to nebude velký. Se bude. Tady, ano? Vidíš ho? Tamhle, to je ten dungeon. To no, veď o tom hovorím teda, že to, že to nebude podle mě taky velký. O, ale ještě za ním je hned druhej. Tak počkej, já to Počkej. Jako jestli chceš, můžeme nabrat bloky a můžeme se tam nějak dostat. Maj připravený teleport pre istotu. OK. A já idem na to, počkej. Trošku se iba nahodím sem. Trošičku. Já jsem celkem zvědavý, co Simon jako tady začíná... Kámo, nahoře, vidíš to? Tam chcem jíst. Jo, aha, já koukal celou dobu. Dolů. No a já, ale teraz tam už chcem jíst. No já taky teda. Protože sorry, to je nějaký nebeský palác? Tak daj mi ještě chvíločku, postavím se malinko vyššie. Okej. Okay. Lidi, a tam se dostaneme. Buď připravený. A už teraz buď připravený. Jo, počkej, ty máš vlastně tu ender čestku. Perlu. Neboj, to má neportně. Jedině já vím, toho, že ne. Jedině do normálního světa. Tak ještě, jestli chceš, ještě ti můžu dát jednu. Kaj, počkej, ještě mám jednu. OK. Já jsem připraven. No. Stále nic? Tak nějak se jakože nedočíhaně máš tam. Máš ještě jednu? Ne, už nemám, ale můžeš tam neportnout. Dobře, já se na to neportnu, když já to mám teď tady nastavené, takže naopak. Takže počkej, já to musím vás... má Simon, dobrý den. Počkej. Ještě pojď nějakou výšet. Plošinu, ne? Počkej, ještě výšet. OK, a udělej když tak nějakou plošinu, protože já jinak to jako nechci, abych potom spadnul ještě, už to známe. Můžu? No, pojď. OK. A zkus, co to dá? Na. A počkej, já to, tak všechny tři, aby byly na mě, ano? Ano. Tamhle tornádo? Kde? Tamhle v dálce. Víš, jak se tam... Vidím. Jak se tam něco točí do kolečka. Pozor. Ne! Ještě byla možnost, že to portne prostě tam na to místo, ne? Tamhle v dálce, no tak nic, no. Tak dobře, no. Tak lidi, my se tam jdeme nahoru dostat, až tam bude. Toto bude komentárou. No, tak vlastně ozvem sebe, za chvilku tam budem. Lidi, jsme tady, jsme u bráčku. Počkej, můžu normálně potom chodit? Jo. Fakt, jo? Počkej, a ten mrak... Počkej. Co tak? Mně přijde, že jsem propadal, mi přišlo. No hej, ty můžeš propadnout, dojedem. Dobrý, tak... Slyšte někdo v pohodě, ale sakra řekněte mi lidi, co je sakra tady tohoto? A co počkej, to je? Teraz nějak rozumě se dostat k tomuto? Ne. Ha, a? Takto. Ty a, to ty lepší. Tak, hop, přeskočím tam a jsem tam. Lidi, okay. Co to je za dungeon? Oh, okay.
Já vím, co to je. To je to samý... Oh! What? Anděle! To je Valkýrie! Hej. No, tak lidi, tohle to bude zajímavý, protože... jenom to, pro pozri, info... Victory medal. Získal jsi? Hej. A já nevím, čemu to je, počkej. Hele, novej Zanit pickaxe, ten si beru, protože... A... Máme White Moa Egg? My máme White Soul? Počkej, ale k čemu to je? To podle tu někde. Počkej. Třeba to je něco podobné, jak jsme měli předtím. Je! Yeah! Čestka, co chodí? Simon! Mimik? Jo! Mimik! Jej! Zap to. To je sympatiák. No počkej, ale... Já jdem... Pecka. Hej, si neopadá čestka. Je, další! Jaká náhoda, že jsou dvě vedle sebe takhle? Nebo to náhoda, tak dělám? Nechal, ty bys si mal vidět, když pozřeš na tu čestu, či to je mimik, alebo nie, je nalavo hore. Já na to nekoukám. To by znamenalo teda. A není to vidět. Ne! Není no, to je oak chesta no má. Hej. Ale je fajn, že mi to moc jakože neubírá, což je jako fajn. A teda já už nemám žádný, nemám žádný věci jako na sebe skoro. Je, dárček jsme z toho dostali. Máš aspoň ten nový tentok. Soul stick. Legend. Jo, a firework. OK, ej, super. Co to? Zabíjáš si svého zajčíka. OK, tady v té čestě nic není. Ty máš dalšího mimika, koukám. Hej, to jsou asi evil mimici. A co tady? Oh, Skyroot Bucket. Zobereme. Vůbec to ani nevím, k čemu to je. Dobře, můžeme jít momentálně tady. Jinak pro info, chci ti říct, že tady tohle ten dungeon je podle mě ten bronzovej. Nebo buď ne bronzovej, ten goldovej. Ten nejhorší, co může být asi. Aha, to proto je to možno tolko. Jo, podle mě to je takový ten, ne že nejhorší, ale takový ten nejsilnější, že budeme tady podle mě hodně dlouho bádat. Ale je. Další vajco, kámo. Ale oni, počkej, tu se nedostanu například, čiže jak tato je správna, ty to budu zle. Hej, tyto jsou zle, tak hej, nepušťáme. A tento je dobrý, Enchanted Dart. White Moa, máme Moa. Moa Egg. Já vím, já už mám asi tři, kámo. A já už mám těž dvě. Valkyria. Další? Ježiš, mi to občas fakt ještě jako laguje. Já si vezmu tady tu. Jako potřeboval bysme nějaký Valkyria Sword, ten by se hodil. Hej. Sedni. Ďalšia. Odtiaľ by sme mali. Možná se tady spamnujou. Ale neviem odkiaľ. Sedni, boha. Podívej na Valkyrie, furt tady bude otravovat. No, dobre, sláva. Poďme ďalej. Toto dobre. Tiež nič. A to sú mimici, tak tam ani nechoď už, to je pohodne. Oni sa nabádou sami. Okay. A pickaxe, máme zem pickaxe. Máš? Mám, jo, ja som jí taky vněl, tak, tak jdeme nahoru, pojď na nahoru. Okej. Okay. Vejš už to nejde, což je fajn, to je dobrý znamení. No, tak mimik. Golden Dart chceš? Máš teda nějakou tu fusačku už? Já nemám ještě fusačku, mám iba dart, nemám fusačku. Jo, já mám taky jenom dart. Enchanted Dart, dobře. A Skyroot Poison Bucket. Jo. Dvakrát, pojď si jeden zobrať. Skyroot Bucket jako normální a Poison... je Poison? Aha. Tak to máme mimici, tak tam ani nechoďme. To je docela jakože zajímavý, okej. Okay. Valkyrie, pozor. A vidím. Now you're for it? What the fuck, co to říká? You are in for it, tak A možno, že by ta Valkyria byla jakože v pohodě, že ona nic nerobila, myslím, v začátku. Aha. Přijde mi to taky tak. Ale ona nadává vždycky ty Victory medaile. Kámo, tady něco neviditelného. Další. To je Valkyrie, ale ona je neviditelná, kámo! Neviditelná Valkyrie do háje. Ty vidíš? No vidím, teda nevidím. To je v hajzlu, když ji nevidíme. To je moc zle. Tohle do rohu, po do rohu. Tady je. Yes! Nice. Nepadlo se nič? Nevypadá to na to. Je, pozor, tady ještě poslední čestka. Poison Dart, dobře, to vezmem. Já jsem tam nehal, hej. Aha, tak je dobře, tak ji nechám taky. Mimika tam necháme a asi jdeme nahoru, ne? No už víš, že to ani nejde. Tady to někde bylo, počkej. Tady můžem. Ne. Nebo tady můžeme dolů? Ale, pojď dolů. Já myslím, že my jsme právě... Aha. Tady by... ani nebyli. No, podle mě řekl, že jsme se museli tudy nějak prostě dostat. Dobré, ano, pravda. Aha. Lidi, tohle to bude... Já se dojem. jo, já taky, tohle to bude hodně špatný.
Česku nechci, to fakt jako nepotřebuju. Počkej, já to mám ještě. Myslíš Golden Apple? Presně na toto tu mám tento sword. Jaký že máš? Neviem, ale vyzerá to viac ako Zosa. To je samo prostě úplně, ne? Ok, počkej, já se jenom chvíličku dohýluju. Ještě chvíličku. Pane našou výhru. Oh. Já už během chvíličky budu dohýlovaný. Poslední ještě HPčka si vezmu. Chceš prosím těch Golden Apple? To bychom si možná mohli vzít. Já myslím, že jeden mám a já počkej, pozriem. Hej, mám. Ok. No tak já tě ho nedám. Nemám, nemám. Když nechceš, jdem na ně! Kámo, Pyro Valkyria Queen! Try defending some weaker Valkyria... Počkej, ale... A co teraz, jakože? Pověš mi? Já mám... Že musíme jít... Aha, ona má 79% teraz, keď se pozřeš. Počkej, klikně ji upravím. Aha. What can you tell me about this place? I wish to fight you. Very well, then bring me... Ah, to je ono! Přines mi 10 medailí. Já mám 4. Já mám 3 napsáno. Takže, počkej, já mám 4. Takto, při sebe. Na, vem si je. A, super. Tím pádem máme 7, ještě musíme zabít momentálně teda 3 valkýry. Lidi, my vám to střihneme, aby to nebylo takový jakože prodlouzaně zdlouhavý, abyste, protože na 100% ten fight bude hodně dlouhý, takže až najdeme všechny ty valkýrie, tak se tam vydáme a hezký prostě doděláme, bude to pecka. Tak jsme ready, konečně máme těch 10 medailí a rozjeď to, Simone. I'm ready, I have the medals right here. Pojď mi! Herdul se jmenuje, ty jak Herdy, nej? Aha, cože? Tak ta byla hodně easy. Kam, hej, vidíš to? On vyrostl strom z toho. Já jsem to viděl, hej. You are truly a mighty warrior. Počkej, děkujeme. Co jsme získali? My jsme z ní něco získali. Děkujeme to Silver Dungeon Boss. A, to byl Silver Dungeon Boss. A mám kluč. Aha. Tak, vyzerá to skoro jako kotva, ale je to kluč. Tak, schválně, počkej, co z toho bude? Neptune Glows. Valkyria Shovel, to nechcem. Já Valkyria Glows. Valkyria Leggings. Já se vezmu, nebo... Já chceš, co chceš, co tam zober. Tak já tady nechám ty Book of Lore, to fakt jako nepotřebujem a tu... Pozri, co mám, pozri, co mám. Aha. Ty mám prostě rukavice. Zlaté rukavice. Kámo. To je moje, to ti nikdy nedám toto. To je pecka. Tohle to je fakt pecka, lidi. A jako musím říct, že jsem čekal, že to bude daleko... Zober si to. Co to je? To jsou ty glows? Hej. Tak vytáhnu tohle, to dám místo čeho? Toto si dáváš, keď dáš Ečko a naľavo dole na tvojej postavičke máš taký obláček. Jo. Tam si to pridaj. Přemýšlím, na co přesně toto mám dát? Ja ten strom nechcem. Jo, aha. Ne. Blbost. Pri tom obláčiku, nevidíš to? Počkej, pravý, tak až teď. A. Yeah! Ale ty ale vyzeráš. Pecka. Jak, toto je módní vkus teda. Ano, přesně tak, ten nejlepší módní vkus. Jakože já bych mohl být asi ticho, já vyzerám, jaké bych mal traky na sebe, ale... ale stane se! Toto bych najradši zničil, ale jak to tu vyrástlo, tak mi to je normálně luto. Jak chceš ho zničit toho? A, nezničím, nevidím. Dobře, tak ne, no. Ok lidi, tak my jsme teda porazili Silver Bossa, jak jsem říkal, je tady teda opravdu víc bossů. Je tady teda, my jsme minule předtím porazili bronzovýho. Aha, kámo, ta neviditelná je stále tady. Tak pojď, pojď. Tak mi začala tady hitovat, jakože prostě, hej kamaráde, konečně jsem tě našla. No, my jsme teda zabili teďko už Silver Bossa, teďko na nás čeká teda Golden. Což teda bude, no, trošku větší sranda, jako abych se přiznal, protože, nevím, uvidíme, jak to dopadne. Ale abych se přiznal, ten první boss, tak ten byl teda daleko horší. No já, tak asi ale iba skrz to, že... Resetovali se vážně tady ty, hej, oni se resetovali ty čestky, ne? Ne, sorry. Ne, ok. Škoda. Počkej, já myslím, že já vím teraz letět, alebo jak to je s touto... S čím můžeš lítat? Čekaj, nevím, jak toto funguje, ty máš toho Bunnyho, já už tu nemám. Takže počúvaj, ty, keď... Ja už ho nemám. Aha, nemáš ho ani ty. Pretože premýšľam, jak sa zostaneme teraz dolu. Sakra. Doháje, tak to není moc dobrý. A nemáš ani ten parašut? Mám. Tak... Veľa šťastia, choď tam. Mám parák. No tam. Jenom ja teďko nevím, jestli ho mám normálne držet v ruce. Bye!
Simon, mám udržet jenom v ruce, ne? A dát pravý? Jo, mám dát pravý, aha. Chápu. Dobře, tak já přistanu tady na tomhletom malým. Támhle ten... pardon, tamhle ten asi momentálně dělat dneska už nebudem, jenom se ještě koukneme tady na ten pod náma, na ten dungeon, abych ho teda fakt chtěl vidět, co to sakra je tady tohoto. Co na to je dungeon? Podle mě jo. Určitě? Možná mi dřevo? To já. Počkaj. Vážně, je tam dřevo? Aha, ale to je něco podle mě z normálního světa. Hej, to je něco zabukováno z normálného světa. Počkej, já se portnu na tebe přímo. Aha. Jo. To se mu se líbí do háje! Nie! Vážně, tady máš tolik spiderů? Vendali? No? Já jsem zomral. Ale to je velký problém. Hele, bejt typou, v rychle vlezu do Aether portálu. Nie, počkej. Ty si spadnul úplně. Problém je, tuto keď spadneš, ty vo svojej podstate padáš do overworldu. Ty nepadáš normálně, ty padáš do normálneho světa. Spadol som do vody, to je jedna vec. Spadol som, počkaj, poviem ti, asi 1300. A pri našom dome som padol celkom blízko. Tak jedine, že ja bych spadnul a vzal bych si padák, co ty na to? Ale počkaj, ty keď spadneš dole, to je jedno, ty proste teba to portne do normálneho sveta. No práve, tak mi to portne do normálneho sveta a akoby neumřu, ne? Když by mi padák. Jo, no jako ani s padákom neumreš. No, jenže ja som umřel v Aetheru. Podělaný spider! No, takže teraz se musím vrátit. Vím aspoň, kde máme momentálně teda to, kde mám jakoby tady věci, no, tak aspoň, že tak. Já si to možná vyčistit inventar doma. Do háje. Ok lidi, tak jsme teda nějak se tam odsud dostali, konečně mám i svoje věci, pecka, díky bohu za to. Ale dneska si myslím, že bychom to asi mohli už ukončit, doufám, že se vám veliko líbilo, pohoďte like. A příště se podíváme na nějaký další dva dungeon, co jsme tady teda měli. Konkrétně tady na tenhle ten dole, protože to teda vůbec taky nevím, co to sakra jakože je. A koukneme se i na ten dungeon, co máme tam úplně na tom začátku, já nevím, jestli vypadá možná podobně, ale i taky docela dost velký, takže se určitě koukneme a uvidíme, co a jak tam vůbec jako najdeme, protože potřebujeme prostě projít všechny ty dungeony a chci hlavně samozřejmě udělat všechny ty bossy, takže bude to ještě dobrý, my se uvidíme někdy příště lidi a zatím se mějte. Tak jo, čus! Čau. I run away!